V předchozím videu jsem vysvětlila, že indukční efekt je posun sigma elektronů vyvolaný přítomností polární vazby. Ukazovali jsme si to na tomto případu, to znamená na brometanu. No a když to jenom připomenu, tak na bromu se díky tomu, že je více elektronegativnější než uhlík, vyskytuje parciální záporný náboj. Naopak na tomto uhlíku se vyskytuje parciální kladný. Samozřejmě na tom posledním uhlíku, nebo na tom druhém, se vyskytuje taktéž parciální kladný, ale už mnohem slabší, protože je dál od toho bromu. No a jaký to má důsledek v organické chemii? Vždycky, když ji učím, tak chci, aby prostě moji studenti pochopili. A to, co vy musíte právě vidět, jsou tyto náboje. Protože pokud budete umět určit třeba zvýšenou elektronovou hustotu na nějakém atomu, případně sníženou na nějakém jiném, tak to samozřejmě vede k nějakým typickým reakcím s nějakým činidlem. No a když se zeptám úplně primitivní otázkou, na kterou část molekuly, jaké činidlo, jaký bude mít náboj a bude reagovat s tím uhlíkem. Vy samozřejmě víte, že když je uhlík kladný, má parciální kladný náboj, tak se k němu samozřejmě bude přibližovat i jenom něco, co je záporného. A něco, co je záporného, nebo má více jako kdyby elektronů, projevuje se na něm záporný náboj, tak se nazývá jako takzvaný nukleofil. Označím si ho tady jako N-. No a to znamená, že pokud budeme mít někde v reakci právě nějakého halogen derivátu, třeba toho brometanu, s nějakým činidlem, tak samozřejmě pokud tam bude záporná část, tak ta záporná část bude reagovat tady s tímto uhlíkem. A znamená to, že bude nahrazovat, to znamená, bude docházet k odštěpení tohohle bromidu ve tvaru Br-. A bude se na něj vázat jiný záporný náboj, jiný anion. To znamená třeba OH-. A bude takhle vznikat třeba alkohol. No a když nahrazujeme nějakou část molekuly za nějaký třeba záporný náboj, tak tomu konkrétně říkáme substituce nukleofilní. Čili nahrazujeme tu část nějakým nukleofilem a proč je to náhrada, říkáme tomu substituce. Zkráceně se tomu v organice říká nebo píše se S s dolním indexem N, čili substituce nukleofilní. Pokud ukážu příklad, to znamená, nechám reagovat tuhle stejnou sloučeninu s hydroxidem sodným. A když si uvědomíte, že NaOH se disociuje na kladný sodný kation a záporný anion hydroxidový, hydroxid. Takže asi víte, že tedy to OH- se vám bude vázat na tento uhlík, protože vy už si umíte v hlavě představit, aha, tam je kladný parciální náboj. A naopak ten sodík bude reagovat s tím bromidem, protože ten se odštěpí právě jako Br-. Produkty tedy budou etanol, protože nám nahradil bromidový anion za OH-. A k tomu vznikne NaBr. Toto je jeden z důsledků indukčního efektu. Představíte si ty parciální náboje a uvědomíte si, že plus a mínus se přitahuje a prostě to spojíte. O tomhle to je. Mám tady na druhé straně druhý příklad. A to je takzvaný etylmagnézium bromid, takzvané Grignardovo činidlo. Pan Grignard se zabýval takzvanými organokovovými sloučeninami. Říká se jim Grignardova činidla. Konkrétně ta jeho činidla vždycky obsahují hořčík. No a teď je důležité to, že v minulém videu se vám zmiňovala, že taktéž kovy mají indukční efekt, ale kladný. To znamená, dodávají směrem k těm jako kdyby látkám nebo těm částem organické molekuly, dodávají elektrony. A tím pádem dochází k tomu, že pokud budeme řešit tu situaci na vazbě s uhlíkem, tak samozřejmě hořčík musí mít parciální kladný a naopak ten uhlík bude mít parciální záporný, protože on má tentokrát vyšší elektronegativitu než ten hořčík. No a teďka, když do té reakce, protože to už asi budete dobře chápat, když do té reakce s Grignardovým činidlem vložím vodu, která víte, že se štěpí nebo disociuje na H plus a OH minus, takhle zjednodušeně,
To je H plus OH minus. Tak který z těch iontů asi bude reagovat s tím uhlíkem? No samozřejmě logicky vidíte, že tady je minus, tady je plus. Tak se vám to tady štípne a ten proton se samozřejmě naváže na ten alkyl. Takže už vidíte, že vám vznikne etan. A taková divná věc, která vypadá zhruba takto. Nakreslím je takto, nejsem si úplně jistá, jak se píše. Ale důležité je to, že pokud budete provádět hydrolýzu Grignardova činidla, tak se na ten etyl, tedy na ten uhlík s tím záporným nábojem, díky indukčnímu efektu, bude vázat proton, bude vznikat tedy alkan a z toho zbytku vám vznikne podvojná sůl. To je velmi důležité a je to jeden z dalších projevů. To znamená, na základě těch parciálních nábojů, které jsou vznikla nebo vznikají díky tomu indukčnímu efektu, vy jste schopni říct, jaká je reaktivita dané sloučeniny.